A já jsem Michaláš a dřív jsme se už koukli na jeden ze způsobů, jak se s omoplaty dostat do Inside Yuluku. Dneska se koukneme na druhý způsob. Takže zase zautočil jsem na soupeře omoplatou a utočím na jeho ruku. Velice častá reakce těch lidí bude, že budou dělat kotou dopředu, ještě počkej. Já bych mohl teoreticky jít s ním nahoru a vzít svíp, nicméně když to zaspím, můžu použít tu bližší nohu soupeře k tomu, abych ho nachytal rovno na nějaký finish. Takže parťák, jak dělá roll, tak tu nohu chytám a stahuji k sobě. Důležitý je, že tady to koleno snažím dostat sem. Teď mám perfektní pozici na to, abych jenom takhle sklíznul kolena a přebral takovýmhle elbow strikem inside yuluk zde. Už tady, jenom pokud to, promiň, velice silně zmáčknu a pošlu boky trošku dopředu, bude to relativně silný na finish. Nicméně to není nejpevnější pozice, na kterou můžu mít. Ten parťák často bude chtít s tím finishem zase pryč, když nic nebudu dělat, on se mi vyrouluje a já jsem ztratil úplně všechno. Pojďme ještě jednou stranu opaty. Takže parťák roluje, přebírá nohu, kolena k sobě, sebrou inside heel hook a teďka tahle noha je důležitá. Budeme s ní na soupeřův vzdálenější či blížší bok. Teď, když se bude snažit dostat se ke mně, bude to mnohem těžší. Já tady mám velice dobrou zarážku a zde mám finish. Je to druhá možnost, jak se vlastně ze soupeřovy ruky v omoplatě dostat na jeho nohy.